kabiny, na druhé straně hrabůvky. Tady jak stojíme, tady byla ošetřovna. Stadion tady nahoře bylo to nejdivočejší obecenstvo, které je teď na kometě. Já si na to pamatuju dobře, jak jsme tady dostali 19 gól. No, to jste stávkovali. Tenkrát jsme tady vyrostli a někdy přišli z Králova po Hezborovky, jo, a nulemi, no. No, a někteří přišli z Pardubic a hráli tady 17 roku. Hráli tady 17 roku. Původně se to postavilo tady vlastně byla cihelna, jo, tehda. A v tom 47. se postavil stadion, který měl takhle dvě tribuny na sezení, nad tím bylo nastání, tam bylo stání. A tady, jak je ten plot, tady byla budova přes celý tohle a nahoře byla kavárna a kanceláře. Když je byl for, že to bylo průjezdní na malý kluziště. Bylo průjezdní díry dokola. Byly několikrát rychlobruselské závody tady. A i na motorka. Když chytal pan Nadrchal, tak se vyhrálo skoro všechno. No. Vypálil od modrý čáry takovou ránu a já jsem to neviděl, pojď se ten led lesknul a pěkně jsem to dostal takhle tady do zubu. A ty zuby nahoře mi takhle vypadly, takže teď se tady někde můžem hledat. Tady to někde bylo. A udělal jednu chybu, ale to už vám neřekl. Udělal jednu chybu, on totiž místo toho, aby tu tak dál, tak takhle udělal, tak mu to proletělo mezi lapačkou a vyrážečkou, víš? Udělal chybu. To uděláte tisíckrát ještě každý. Kdy? A prohrávali jste? My jsme prohrávali i vyhrávali. A vy jste jenom první. Sport nejde jenom vyhrávat. Já vím. Já jsem měl takovou výstroj, ta byla strašně těžká. A ještě si něco dělal sám, že? Učím tu hokejku. Vem to do ruky. Mě to dal do ruky, já jsem myslel, že nic nemám. Já jsem poprvé držel teďka tady tuhle tu hokejku a nevím, jestli je v tom takovej cít, jako bylo v těch dřevěnech, to nevím, jo? Protože to bylo jako o něčem jiným. To bylo Franta mimo. Tak ono se to dalo přece trochu opravit a teďka musíme nějak zabojovat o ten novej, no. Mně celo se toho dožiju. Abychom se toho já už se toho nedožiju možná.